Tušní lidi tam utaští kinový pohody, tentokrát je to na hru El Matador. Já jsem se rozhodl, že to bude dvoupovíkendovka, vidný si námi výukovou misi a pak budou nějaký úkoly. Takže dáme výukovou misi. S vámi napište, jak se moje víkendovky líbí a pokud se vám bude líbit tady ta hra, neváhejte dát palec nahoru a přihlásit odběr. Hra El Matador je poměrně hodně stará. Je to snad z roku 2005, jestli se nepletu. No takže vlastně už nějaký pátek to je. A pořád je docela zajímavá, jak si můžete všimnout. Zde se snadno a rychle naučíš všechno, co musí umět zvláštní agent. Nejprve přístup k přepínači u brány. Použij klávesy pro pohyb. Výchozí nastavení je dvojité V, S a D. Jasně, ale bych to rád už odemknul. Objekty označuje ikona ruky, která se objeví, pokud na objekt najedeš zaměřovačem. Stiskem klávesy pro inter... Jo, Ečkem, aha. Tak jo, asi to bude F jako na použití. Co dál? Mezerní pro dočasné přikrčení použij klávesu CTRL. Pro takové přepnutí někdy se postava přikrčí automaticky, pokud je prostor příliš těsný. Dobře, pokračuj. No, uvidíme, co tady ten na nás čeká. Podle mě teď se jenom tak proběhneme, zkusíme. Překážkovou dráhu. Jo. Aha, tak to je docela, ou, jsme třeba stihli. Aha, tady pěkně tam chodíme, jako kdyby to na moje plošina, zajímavý. No nic. Teď jsem docela jako nepobrál, kam mám jít zase. A možná, tudy takhle? Asi jo. Jo, už ji vidím. Tak, no, konečně. Jo, dobrý, odemkl se to. No, kam teď? No nic. No tak to je zbyt fakt hodnej. Nechci se nutit čekat. Vážně? No na to bych nepřišel vůbec. Hele, šerife, radši mě říkám jít. Jako odkuď? No. Nevím, kde to je ta zbraně, možná tady? Jo, aha. Klávesy E, kolečkem myši nebo klávesami 1 a 6 na vol zbraně. No hle, to je dobrý. Zasáhni terč před sebou. Ukazatel vlevo ukazuje, kolik ještě potřebuješ zásahu. Střílí se levým tlačítkem myši. Krajně zjím, jak mám jako trefy toho paňáka. Jo, aha. Tady nalevo vidíte v podstatě jakoby, no. To mohu říct, životy ty figuríny, nebo... Je to zase není jako... Nic. Ale počkej, já bych potřeboval jako nějaký náboje. Aha, každá figurína teda má... Nic jiného. Nalevo vidíte, co ta figurína ještě má vydržet. A tady, jo, a tady je brokovnice. Tak, to je super, že je to skvělý, co dál? Teď už to umím ovládat tři zbraně. Vzdálené cíle lze snadněji zasáhnout, pokud použiješ míření. Pro míření. Jasně. Co a luxusní zbraň? No nic. Tak. No a tady, to je docela lahůdka. No. To si myslím, že to bylo docela dobrý. Tady ta, jo, co tady ještě? Můžeš toho využít ve svůj prospěch a střílet na cíl, který nelze zasáhnout přímo. Střel do stěny tak, aby kulka zasáhla terč. Jo, docela dobrý. Už jenom trénink s odstřelovací puškou. No vidíš, to by se mi zrovna hodila. No a co teď? Teď tady máme nazbíráno docela hafo zbraní. A nevím, tady seš, pojď sem strejdo. Jo, takže to asi tretím. Jo. No, tak pěkně středám. Jdi do další místnosti a u pultu odevzdej zbraně. Pak jdi dveřmi ven na dvůr. A počkej, jo, co jsem tady nechci odevzdávat, je super zbraně. No nic, co s tebou mám dělat, dětku. To jsi ty.
No tak tady to teda máš ty zbraně. Tak jdeme. Tohle je část, kde si v praxi vyzkoušíš, co ses naučil. Zasáhni všechny terče, ale vyhni se policistovi a uklízečce. Za ty dostáváš trestné body. Takže uklízečka za dvojnásobek. Klávesa tap zpomalí čas a tvé šance. Aha. Tak to jo. Zpomaleného času se ale vyčerpává a další použití je možné až po jeho doplnění. Přepnutí páky zahájí zkoušku. No, jo, tady to je. Do další části tréninku musíš ji úspěšně splnit. Jasně. Tak. Policajta jsem netrefil. No. Dobré mít vždy nabitou zbraň. Hele, chlape, nebuď chytrý, já to znám. Tak ten tap je docela hodně luxusní věc. To budu opravdu asi hodně často používat. Oh, trefil jsem si tu bábu, tu uklízečku, mám kej dojem. Aha, to je dobrý. V kombinaci s klávesou pohybu zpomalí čas jenom. Je to nejlepší způsob, jak se rychle dostat z průšvihu nebo překvapit protivníka. No, tak... Co dál teda? Jo, pěkně jste schovaný, dobrý. No nic, tady je vlastně šipka, jsem si to vůbec nevšim. Vypršel ti čas, musíš být rychlejší. Aha. No tak jo, zkusím to teda ještě jednou. Aha. Co je dobrý. To se bude určitě taky hodit. Co dál? Aha, uklizečka. No, nic. No, honem, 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 honem. Oh shit, ne. No. Že by to stihnul? Doufám, že jo. No a to mě asi zajímá, to bude asi všechno z tohle tréninku? Obávám se, že ano. No. Já to vidím asi na konec té týkny pohody možná. Bude to jenom krátká ukázka, co a jak jde udělat. Takže asi vidíte, co od hry můžeme očekávat. Příští part teda už nebude žádný cvičiště, půjdeme rovnou na akci. Takže se máte určitě na co těšit. Pokud se vám tady ta krátká víkendová voda líbila, neváhejte dát palec nahoru a přihlásit odběr, budu za to jedině rád. Tak se tady mějte, čau.